Bez ducha je Bůh vzdálený. Kristus, ten zůstává v minulosti. Rozmáme o tom, co bylo tenkrát v Palestině u té studny, že? Evangelium zůstává mrtvou literou, či něčím, co studujeme, rozebíráme, pitváme, až narazíme na mrtvého Boha. Církev zůstává pouhou institucí a vy víte, že mnohým nevěřícím právě toto vadí nejvíce, že se setkají s církví nejprve jako s institucí. To je špatně. Autorita se stane nástrojem ovládání lidí, misie budou pouhou propagandou, liturgie vzpomínkovým rituálem a z křesťanství nám zbude zotročující morálka.